Jsme evidentně na jaký lodi, nebo co? A mám se dostat pro svoje vybavení. Pro všechny svoje zbraně a věci. Takže, jdeme na to. Now what's your plan, mate? Find the weapon and steal the ship. Que Dios nos ayude. No me gusta la pinta de esta tormenta que se acerca. Parece que se está desviando al oeste, hacia el norte. Ya estemos a salvo. Unlucky lads. Christ, the seas are uneasy today. Hurricane coming! Hurricane? Jesus. No, tak jsme našli svoje věci, konečně. There's many prisoners held on these ships. Set them free and they'll sail with us, no question. Jo, skrytá ostří fungujou. Mám je a nejsou rozbitý, fungujou. Paráda. Já se trochu bojím na palubu, já se tam bojím.
Tak co je na palubě? Free what men we can, then find a fast ship to flee in. Aye, there's a brig in this fleet. I'll make my way to it. ¡Tu vida ha terminado! Chci zvolit jinou zbraň. Jinou zbraň. Ty lodě jsou ale vysoký.
There's a catch to this favor. You're sailing with me. Osvobodíme vězně. Je, to jsou ale vlny veliký, haha, to vypadá děsivě, když to je v stavu, proti těm vysokým vlnám. Na všech lodích jsou zlátci! Pojďme osvobodit tohle loď. Jsou tu jenom čtyři. No, tohle mi se je asi hodně na dlouho, takže konec videa tady.